Zvládne se Evropa sjednotit na tom, co jednou bude znamenat války, konec války na Ukrajině a je vůbec důležité se na tom shodnout, jaká rizika sebou může nést takzvaný mír nebo i příměří. A bude mít někdo na této planetě sílu Rusko donutit platit Ukrajině reparace. Profesor Univerzity Karlovy pro obor právo Evropské unie Ivo Šlosarčík je mým dnešním hostem. Vítám vás, dobrý den. Hezký den. A hezký den spolu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus Myslíte si, pane profesore, že bude hladce Evropě se sjednotit na tom, co, kdy vlastně má nastat mír na Ukrajině a co to je konec války? No, když se třeba podíváte do rezoluce Evropského parlamentu, která označila Rusko za stát podporující terorismus, tak evropští poslanci říkají, že vlastně mír bude, by znamenalo plné stažení Ruska, ruských a vojenských a paravojenských jednotek z ukrajinské území, ukončení vojenských aktivit, propuštění všech zadržovaných osob, ale také trvalé ukončení ohrožování suverenity a integrity Ukrajiny. To je taková jako maximalistická, no. maximalistický požadavek, který by samozřejmě znamenal mír a konec ukrajinsko-ruské války. Znamená to, co říkáte, pane profesore, že volat dnes po nějakém míru nebo i dočasném příměří, že by bylo vlastně kontraproduktivní? Je třeba si uvědomit, to říkal Evropský parlament. Je to politická deklarace. A Evropský parlament při tvorbě evropské zahraniční politiky hraje druhé až třetí housle. To, kdo bude rozhodovat, jak se Evropská unie bude chovat a jak přistoupí k mírové smlouvě nebo příměří po ruské invazi na Ukrajinu tak, tak bude Evropská rada a rada, to znamená vlády členských států. V druhé řadě pak Evropská komise Evropská, a Evropská služba pro vnější činnost, jaká je Evropská diplomatická služba, až v třetí řadě Evropský parlament. Takže klíčové slovo tady budou mít členské státy, které to budou definovat, a evropskou pozici a ty ostatní evropské orgány spírou budou provádět to, na čem se členské státy dohodnou. Jinými slovy, to, co říká při té vaší definici, to, co říká dnes prezident Zelenský, totiž budeme jednat. O míru teprve v momentu, až tady e, žádné ruské jednotky nebudou na tom území. A z naší strany obecně je to nazýváno jako snad e, příliš přísné a že je to nerozum. Tak ale on ten Zelenský má pravdu, je to tak. Ne, uvědomte si, že e, tak z pozice. E, Prezidenta Ukrajinské republiky samozřejmě říká to, co je prioritou uh, Ukrajiny. Ale všimněte si, že uh, právě ty orgány, které mají největší politickou odpovědnost i faktickou uh, moc v Evropské unii, to znamená Evropská rada a třeba rada ministrů zahraniční věcí, tak ti se k těmto věcem vyjadřují mnohem opatrněji, nechávají si otevřené, otevřené pole a spíše se zaměřují na konkrétní střednědobé, krátkodobé cíle, jako jsou sankce na Rusko a ruské politiky, ruské firmy, nebo třeba finanční pomoc a vojenskou pomoc Ukrajině. A o tom, jak by měl vypadat ten stav po ukončení bojových operací, tak k tomu se vyjadřují spíš opatrně a otevřeně. Asi mají důvod, proč se k tomu vyjadřují opatrně, protože ta pravděpodobnost, že na téhle definici konce války, totiž až budou všichni rusové pryč, se ta Evropa možná neschodne. Je to tak? Tak Evropská unie sama o sobě vlastně sama nemusí říkat, jestli skončila nebo začala válka. To mohou říkat jednotlivé státy. Evropská unie je samozřejmě vysoce politickou, ale také technokratickou organizací. Takže já si myslím, že většinu politické energie, jak EU, institucí, hlavně, včetně komise, Evropské diplomatické služby, tak bude řešení těch praktických problémů, jako se týká například situace, kdyby ustaly, ustaly vojenské operace, ta fronta se nějak stabilizovala, jak třeba bude fungovat asociační dohoda mezi Evropskou uní a Ukrajinou a jak třeba se bude řešit skutečnost, že část ukrajinského území není pořád ještě kontrolována um, kijevskou vládou. No, přesně tam jsem totiž mířila. Nemáte pocit, že dnes v Evropě se čím dál hlasitěji začínají ozývat názory, že kdyby ta Ukrajina s tím Ruskem uzavřeli nějaké příměří, myslím na, na těch frontových liních, takže to vlastně ušetří tisíce životů? A je tady takový, alespoň já ho cítím, takový, cítím, takový opatrný tlak na to, aby to už pro bohatá Ukrajina aspoň chtěla udělat. Zdá se vám to teď bez ohledu na evropská pravidla. Zdálo by se vám to moudré v dané etapě? Já myslím, že Evropská unie si vzala poučení z minských dohod které vypadaly, že vyřešil nebo minimálně zamrazili konflikt, který na Ukrajině byl před osmi před roky a kde Evropská unie byla tím hlavním politickým sponzorem těchto dohod, respektive nebyla to ani Evropská unie. Z EU států ty dohody podepisovala německá kancléřka a francouzský prezident, ne třeba předseda Evropské rady. A že ty dohody sice ten konflikt zamrazily, ale když se podíváme dneska, tak byly vlastně, nevedly, ale nezabránili tomu, aby daleko bouřlivěji eskaloval o několik let později. Hmm. Takže já si myslím, já, já necítím nějaký Zvyšující se tlak ze strany Evropské unie na prezidenta Želeňského, aby uzavřel příměří. Samozřejmě, někteří politici říkají, že jsou by měl být veškeré možnosti otevřeny, a to jsou spíš výrazem toho, že Evropská unie nechce si svazovat ruce pro budoucí, budoucí řešení, než a že by někoho tlačila ke konkrétnímu řešení. Ale nicméně platí to, což je možná to zásadní a mělo by zaznít, že v momentu, kdy je nedokončeno, vlastně celá ta operace, přičem zakonec budeme považovat to, že rušové budou prostě domů. Tak užavírat, Jakékoliv dohody o něčem, co se nazývá příměří nebo mírem, je prostě zbavování se možných pák proti tomu Rusku do budoucna. Že ten mír, to vyhlášení, ta dohoda je až to poslední po vyřešení všeho, nejen odchodu těch Rusů, ale také reparací a tak dále. Mám pravdu, já se ptám. Tam, opět, ten ten konflikt může skončit opravdu komplexní mírovou dohodou, která bude opravdu upravovat všechno. Od eh, definice hranic, garancí, eh, suverenity eh, Ukrajiny, eh, otázku eh, válečných reparací nebo dokonce otázku eh, zacházení eh, s pachateli zločinů a zločinu proti lidskosti, které, eh, které ruské jednotky na Ukrajině eh, páchají. Eh, ale jestli představitelné, a opět, Evropská unie je značně pragmatickou institucí, organizací, která má, která je vstřícná k pragmatickým způsobům řešení. Si dokáže, dokážu představit i provizorní dohodu, která prostě bude řešit spíš ty technickější otázky týkající se obchodu, pohybu lidí, uznávání dokumentů, vracení... A do toho se bude válčit. A... a a třeba jenom, jenom příměří. Prostě Evropská unie je podle mě schopná mm. vymyslet spoustu mm. pragmatických řešení, ale opravdu to klíčové rozhodnutí bude na, na Ukrajině a Rusku. A Evropská unie bude podporovat Ukrajinu, ale podle mě bude respektovat to, co ukrajinská vláda a, a prezident stanoví jako své domácí politické priority tak a zahraniční. Věříte priority? tomu upřímně, že Ukrajina která bude odmítat, uzavírat jakákoliv příměří, dokud Rusové neodejdou pryč, že bude mít stále podporu evropských zemí? podpor evropských zemí bude mít, ta otázka bude intenzivní. A opět, to je otázka a ne tak na Evropskou unii, ale na konkrétní státy. Já jsem si Musíme taky zemí myslí, opět uvědomit, že samozřejmě ruskou invazí na, na, na Ukrajinu nezamrzl politický život v státech Evropské unie. Jsou jednotlivé, jsou, jsou běhaj, běží tam volby, mění se vlády a ty vlády mohou mít své vlastní nápady, co, jak, jak řešit um, rusko, Ukraiński konflikt. A popravě řečeno, kdykoliv je zvolen někdo, kdo je kritičtější ke EU, okamžitě, jako třeba v Itálii, teď letos, tak se objeví, objeví debaty o tom, jestli to nebude znamenat konec evropské podpory Ukrajině, jestli ten nový politik nebude blokovat evropské, evropskou podporu, evropské sankce. Nakonec se ukázalo, že i ti euroskeptičtí politici, kteří jsou velmi kritičtí některým evropským, domácím iniciativám, tak nakonec nejsou ti hráči, aktéři vetující evropská rozhodování, v, vůči, které se týkají Ukrajiny a, a Ruska. To se dosud neukázalo mm, ani v případě třeba Itálie, ale ani v případě Maďarska, která samozřejmě jako tu, tu, tu kartu hraje při vyjednávání v EU, ale nakonec nezablokovali žádné zá, úplně klíčové mm, rozhodování mm, EU a ty úpravy jsou spíš kosmetické ve stylu vyřazení e, e, patriarchy Kirila z sankčního seznamu, což samozřejmě může Maďarsko brát jako své vítězství, ale na ty, ty systémové, strukturální prvky evropské podpory Ukrajině e, to nic nemění. Tak, e, teď mi prosím řekněte, odchod, případný odchod Rusů z území Ukrajiny je jedna věc a pak navazuje, nebo by měla navazovat řada dalších věcí. Jednou z nich jsou ty reparace. Jaké existují páky na Rusko, aby Ukrajině vyplatili tyhle peníze? Tak, za prvé, otázka reparací nebo dokonce otázka stíhání válečných zločinců hmm. je samozřejmě záhodná, je možná, ale jestli možné představit i scénář, kdy ta, ta mídová smlouva bude mít podlapsovat kompromisní klauzuly, která prostě tady udělá tlustou čáru. To je právně i politicky představitelné. A ohledně jako reparací, tak to není tak, že by se prostě přijeli nákladáky do ruských skladů plné, plný zlata a odváželi na Ukrajinu. Většina peněz, o kterých bychom se bavili, tak je v nehovotovostní podobě a velká část je uložená nebo kontrolovaná západními bankami, evropskými, americkými, japonskými. To jsou, ty, re, to jsou ty rezervy ne, zmržené. Ano, které to... jsou zmržené. A tam samozřejmě je možné si představit, jak, že tyto peníze budou převedeny v prospěch Ukrajiny na konkrétní projekty nebo třeba, třeba obecně na, na, na fungování ukrajinského ukrajinského státu. A opět, těch scénářů je strašně mnoho. A samozřejmě, reparace ve smyslu peněz jsou ty, které jsou nejsnázeji představitelné a takové nejsnázeji uchopitelné veřejnosti. Ale samozřejmě v mezinárodním právu. Ten, ta odpovědnost státu za porušení mezinárodního práva, ruská agrese je prostě obrovským porušením mezinárodního práva, je daleko širší a daleko propracovanější. Tam nejsou jen ty, jen ty peníze, ty klasické reparace, ale také například navrácení, navrácení objektů kulturní hodnoty, které, které, ruské vojenské, paravojenské jednotky ukradly, sebraly na Ukrajině a odvezly, odvezly, do, do, Ruska a samozřejmě nejde o to slavného mývala, ale, ale, o spoustu kulturních, kulturních památek. Ale jedna z věcí, která se trochu podceňuje, ale bývá důležitá, je, je oficiální omluva. Je to, že ten stát se omluví za to, že porušil, porušil, mezinárodní právo a případně začne sám doma stíhat lidi, osoby, které k tomu porušování mezinárodní práva přispěly. Takhle to, co říkáte, pane profesore, zní trochu jako science fiction. Dovedete si vy sám po těch zkušenostech, které máme, představit Rusko, jak nedělá žádné problémy západu za to, že rozpustí ten západ, jejich devizové rezervy na Ukrajině, za to, že by měl vybírat lidi, kteří budou um, si sednout před hákský tribunál a tak dále a tak dále. Ta, prostě cítíte tohle, jako, že to bude realita opravdu? Tak třeba to rozpuštění těch, těch zamražených rezerv je možná pro Rusko ta nejméně bolestivá věc, protože na ně stejně šát nemůžou a, a um, je to poměrně abstraktní věc, věc, která o své veřejnosti pokud budou snažit, vysvětlí poměrně snadno. To jsou, to jsou peníze na zahraničních účtech, které jsou samozřejmě je, jako těžko představitelné pro běžného ruského občana v té velikosti i formě daleko třeba podle mě větší reakci, být o menší částky, bude znamenat, by znamenala situace, kdyby začala Evropská unie, unijní státy, naši spojenci, spojené státy Japonsko, například důsledně zabavovat majetek politicky exponovaných osob z Ruska. To znamená, že nejen to zmrazit... oni, se, oni se, se zmražují, oni se, oni se zmražují, ale pořád jsou ve vlastní vlastnictví těch, těch, těch osob, akorát s tím nemohou disponovat. Ty jachty, ty, ty domy a podobně. Ale pořád není moc jasné, co se s nimi stane. Zaprvé prvé se očekává série soudních sporů, kdy ti, ty, ty politické exponované osoby budou říkat, že vlastně s ruským režimem a Putinem nemají vůbec nic společného, nebo se dvakrát politika na recepci a tím to končí. Ale a Evropské soudy, americké soudy se s tím budou muset vypořádat. A potom je pořád otevřená věc. To je, to je připravená legislativa v EU. Co dělat s těmito zmraženými majetky, přeji jich tolik, že už třeba jejich udržování je docela velký, znamená velký výdaj, ale dosud neprobíhá to, že by byly prodávány v aukcích a ty peníze použity například na, na pomoc Ukrajině. Tato věc je ještě otevřená. Ale možná tady spíše než. Ochota Rusů, tak se tady hraje o odvahu a schopnost Evropy a Ameriky. Je to Samozřejmě, tak? to jsou věci, na které Rusko jako přímo ovlivnit nemůže, ale opravdu je to prostě situace, kdy pochopitelně každý oligarchát, jehož jachta nebo dům je zabaven, tak no, bez ohledu na to, jak se chová v Rusku, tak využije potenciálu a toho, že Evropská unie Evropské země jsou právními státy a, a dávají možnost obrany. Tak, ale teď mi řekněte, myslíte si, že na tomhle na těchto devizových rezervách a řekněme rozpuštění také těch soukromých majetků oligarchů na Ukrajině. Vy si myslíte, že na tom najde Evropa schodu? Já myslím, že tady se schoda najde. A nebavíme se až tak majetky, majetky oligarchů na Ukrajině, ale spíš ruských uh, oligarchů, kteří jsou v Unii. Tak jsem, to tak jsem Unii. To Já myslím, že předtím docela technické řešení se najde, ale já si myslím, že tam bude velmi silná klauzule o soudní kontrole. To znamená, Evropská unie řekne ano, může se to nejen zabavovat, ale vlastně i prodávat. Ale osobám, kteří jsou vlastníci, bude poskytnutá možnost, aby byli slyšeni nezávislým soudem nebo třeba nějakým nezávislým kontrolním orgánem. Hmm. Řekněte mi, pane profesore, a teď se neptám na dikci žádných nařízení ani mezinárodních zákonů, ale zajímá mě váš pohled na to, co všechno si myslíte? že by se muselo, kromě toho vytlačení Rusů z Ukrajiny, tedy stát, aby ten mír, který se posléze uzavře, byl relativně stabilní, nebo nejstabilnější, jak může být prostě. No první věc je otevřená, zda opravdu se budeme bavit o míru, nebo, nebo o, o příměří, nebo, nebo o studeném míru, jako je jak vlastně studená válka, studený mír. Já myslím, že už teď se děje spousta, spousta věcí že se v důsledku ruské invaze se změnila evropská energetická politika, dochází k přesunu těch mocenských center uvnitř Evropské unie, ne ve smyslu změny formálních pravidel, ale reputační síly jednotlivých zemí ano. a jejich schopnosti ovlivnit, kterým směrem se Evropská unie bude, bude, bude směřovat. Takže může to být Velmi komplexní změna, ale, ale třeba nemyslím, že bude třeba promítnuta do těch formálních pravidel globálního vládnutí, jako třeba reformy OSN. Ta podle mě zůstane stejná, ale Rusko bude nepochybně méně vlivné v řadě mezinárodních organizací. Ale zase na druhé straně nesmíme podceňovat, že jako zejména v těch, které Evropská unie, Evropa, západní Evropa, Amerika, Japonsko dominují. V těch, které mají globální zapojení, tam překvapivě může, můžeme zjistit, že nakonec si Rusko ten svůj vliv poměrně ponechá. Rozumím a jenom mi je řekněte, protože jinak obecně platí, že prostě čím menší bude jakoby ten světový, teď to zjednodušu, světový a evropský trest pro agresora, tak tím méně stabilní bude případný mír, který se dosáhne. Alespoň tak to vidím. Jestliže Rusko zjistí, že může prostě někoho Zmasakrovat totálně, a co se mu stane, budou rozpuštěné devizové rezervy, a tomu zase vlastně tak moc nevadí, tak to nebude žádný krok k větší stabilitě případného míru. Tak se ptám z vašeho pohledu, teď bez ohledu na to, co si myslíte, že by se vážně muselo stát, aby došlo k tomu, čemu se říká, Rusko dostalo přes prsty. Už to neudělá nebo neudělá to v nejbližší době, nebo bude si to sakra rozmýšlet? Já myslím, že už se to stalo za prvé, už v tom procesu jsme. A za druhé, ta, ta hlavní změna, která došlo v Evropské unii, v západní a střední Evropě, je návrat uvažování o teritoriální obraně do politického uvažování jejich elit, a to se překlápí do financí, do technického vývoje a třeba i do regulace průmyslu. Evropská unie, státy Evropské unie, většina z nich žila v té představě, že vlastně nějaké dobývání území a boj o území je vlastně něco, co je strašně pasé, že vlastně evropským problémem bylo ne až tak získávat víc území, ale spíš moderovat země, které aspirovaly na vstup do Evropské unie. A samozřejmě to, že Rusko v řadě v malých a pak větších anexí a agresí kolem svého území, tak tuhleto víru nebo důvěru spochybnili, tak vlastně přiměli státy Evropské unie opět se seriózně zabývat svojí teritoriální obranou. A jestli to dělá pod hlavičkou NATO nebo pod hlavičkou EU, není tak důležité, ale že reálně Politici západní zemí, dneska už opravdu snad všichni, si uvědomují, že prostě armáda, ta klasická teritoriální armáda, je důležitá, že musí mít politickou podporu, peníze a, a vybavení. A to je asi nejlepší způsob, jak zabránit tomu, aby Rusko mělo jakékoliv nápady útočit na sousední země, když zjistí, s jak silnou vojenskou odezvou se potká, kromě té odezvy ekonomicko-politické, která by byla už předtím. Myslíte si, že vztah Evropy a Ruska, pokud jde o biznis, posléze, to znamená snad v mírových dobách? Že by měl být business as usual, jak se hezky česky říká, prostě obchodovat a dělat, že tady nic z toho se nestalo, co se stalo, nebo jak. On už uh, nikdy, jestli berete as usual, před ano. rokem před invazí, tak už takový kdy nebude. Protože obrovskou součástí toho biznesu, jak říkáte, je obchodování s surovinami? Jasně, suroviny A ty jsou, jsou mimo se. ten. Ano. A když Rusko Ale ten bude mít, tak, tak otázka zní, co ten obchod musí vždycky oběma směry. Co Rusko bude schopno nabídnout Evropě, hmm. když to nebudou ty suroviny, nebo když těch surovin bude mnohem, mnohem méně. Já si dokážu představit, že se Rusko stane, navrátí do takovouto energomixu Evropské unie, že se bude odebírat plyn, ropa z Ruska, ale rozhodně bude ho méně a bude to nastaveno a v uvažování zda odebírat a v jaké množství bude daleko větší roli než čistá cena nebo uh, z příslip ceny, hmm. znamenat, jak je, jaké jsou jako bezpečnostní geopolitické dopady závislosti na Rusku. Takže Evropská unie bude daleko víc rozkročena mezi různé uh, zdroje energií uh, a tím pádem ten obchod s Ruskem bude radikálně změněn, hmm. ať, ať, ať tam mírová dohoda nebo mír bude vypadat jakkoliv. Co si myslíte, pane profesore, že reálně se stane z těch uh, pák nebo nástrojů, uh, respektive prostě trestů pro Rusko za tuhle agresi? Co si, co odhadujete, že opravdu dopadne? Hákský tribunál si myslíte, že bude? Já. Uh... Opravdě, já nejsem dopět. Je velice dobře, že evropské instituce, evropské státy, dneska až tak moc energie nedávají tomu, nevinují tomu, jaký přesný tribunál a jak se bude zabývat válečnými zločiny, ale spíš podporují sběr důkazů, materiálu, které potom mohou být použité. Je představitelná varianta, kdy tam bude tlustá čára a nebude nic? Myslíte, že by to bylo dobře mimochodem? Ne, nebylo by to dobře, ale je to politicky představitelné. to představitelné v rámci politického kompromisu. Mm, mm. Je představitelné, že se tu agendou bude zabývat e, e, mezinárodní trestní soud v Hagu, který ale jako nemá úplně kapacitu na tak obrovské množství kaus, které se tam vynoří. Možná několik málo elitních e, kaus, ale ne, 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 ne masové. Takže já myslím, že nejvyšší pravděpodobnost, Budou Hybridní tribunály, nebo nějaký form Hybridního tribunálu, které bude Ukrajinský tribunál, s mezinárodní podporou, s který meziná... mezinárodní soudci, a takovou zkušenost už svět má. Máme několik takzvaných smíšených tribunálů, které byly vymýšleny na konkrétní krizové oblasti, kde opravdu je to vlastně mix domácí justice a mezinárodní jasně, podpory. Jasně. Poslední otázka, pane profesore, máte na odpověď půl minuty, jenom abyste věděl. Vy už jste tady zmínil OSN a zmínil jste i tu um, vlastní ne nevíru v to, že se vlastně něco změní, jestli jsem to dobře pochopila. Znamená to, že i po téhle agresi bude dál Rada bezpečnosti de facto v, v rukou eh, Rusů, myslím v tom smyslu, že mají ne schopnost vetovat cokoliv? Eh, já myslím, že ano, protože na změnu charty OSN potřebujete eh, souhlas dvou třetin států, ale zároveň souhlas všech stálých členů Rady bezpečnosti. Takže já myslím, že tento, tento systém se nezmění. Ostatně Rusku, eh, tehdy Sovětskému svazu, zůstalo členství eh, i po invazi do třeba a -a -a Afganistánu hmm. a, a podobně. Hmm. Takže Táhle věc zůstane stejně. Profesor Univerzity Karlovy pro obor právo Evropské unie Ivo Šlosartík bude, e, byl mým dnešním hostem. Já bych s vámi diskutovala dál s radostí. Děkuji, že jste přišel. Díky. Děkuji za pozvání. A hezký den z plusu přeje Barbara Techecí.